Čau lidi, zdraví vás Crafter již u naší druhé epizody, naší první série Let's Play. Jak asi vidíte, našel jsem jeskyni, pěkně si to tu osvětlil, má to asi 2 patra nebo 3, dole jsem našel lávu a nějaké zlato. No, a tady jsem našel doly, jo, ne doly Buster, ale doly. No je těžební doly, jinak dal jsem si tady už to, trochu železa, jo, takže to půjde. Jo, mám tady truhlíčku, do té si naházím věci, kdybych v dolech náhodou umřel. Jakože asi chcipnu. Toto ne, to si ještě uděláme torče. Dřívka taky ne. A na brnění mám málo ještě. Ale já si chci vyrobit ještě meč a takové ty věci. Takže brnění uděláme potom. Tak, uděláme si ty torčky. No, myslím, že tohle to bude stačit. No, to bude stačit. A sakra, ještě tak. Bude tam určitě hodně skeletonů a doufám... no, a doufám, že tam najdu pavoučí spawner. Doufám, že tam najdu cave spider spawner. A pak bych z něho udělal XP farmu. Pavučina, dobré znamení. No, dobré jak pro koho. Tak. Budeme to osvětlovat tady, jo, takže... kurva. Pardon. Slyšíte ty potvory, oni jsou někde blízko. Jsou asi nade mnou. Takže jdu osvětlovat. Někdo padá do vody, takže jsou asi někde tady. Nejspíš jsou tam vzadu. Ale tam dole. Tam je pavouček. Zombík, ty vole, tak to je teda dobrý. Že já jsem si neudělal to brnění. Ale čas vrátit se už není. Proč tak... No, vykopu si tady cestu. Snad neosvobodím pavouky. Tak, a teďkom rychle osvětlovat. Jo, máme to. Přes tu vodu se nedostane, takže jsem za vodou. Ano, je tady vedle mě jeden borec. Jo, zasekl se tu. Počkejte, někdo na mě zvoní, takže hned jsem zpátky. Takže čau lidi, jsem zpátky, ale hra se asi bude trošku sekat, protože jsem musel vypnout a zapnout Fraps, což je program, přes který nahrávám. No, jak si se to seká, jak to vidím, už jenom tu vodu, takže bohužel, ale kvůli mojí maminky, které se musí otevřít, bude muset tuto epizodu ukončit. No, a nebojte, o nic nepřijdete, takže toto ani nebudu nazývat asi druhá epizoda, ale spíš mám dodatek, nějaké první epizody a... No, tak uvidíme se v oficiálním druhém díle. Tak zatím.